Po pádu fašistického režimu v Itálii a nacistického režimu v Německu došlo k mezinárodnímu odsouzení těchto ideologií. Ovšem od konce války se neustále objevují různé skupiny, které se snaží na obě tyto ideologie navazovat. V současné době existuje celá řada krajně pravicových uskupení, které můžeme podle jejich politického programu rozdělit do tří skupin. Neonacisté, neofašisté a reakční populisté. Pro úplnost je třeba říci, že názory všech těchto tří skupin se mezi sebou různě mísí, doplňují a není vlastně vůbec jednoduché mezi nimi vysledovat žádnou přesnou dělící čáru. Tak, zpátky do basy. Dneska se společně vydáme do VUPEXu, do Výzkumného ústavu pravicového extrémismu. Tady budeme mít jedinečnou šanci pozorovat pokusné exempláře vybrané z různých odnoží radikálně nacionalistických skupin. Provedeme na nich pár drobných pokusů a z nich potom vyvodíme náležité závěry. Neonacista je představován potenciálním příznivcům jako silný a hardý bojovník, který bojuje za bílou rasu proti všem jejím nepřátelům. Proti židům, cikánům a proti cizím elementům obecně. Špatné vlastnosti protivníka podle něj vychází přímo z jeho přirozenosti, z jeho genetického materiálu, z jeho krve. A tudíž ho není možné napravit, jenom vysloveně zničit, nejlépe fyzicky vyhladit. Otevřeně hlásá odpor k imigrantům, požaduje trest smrti pro drogové dílery a homosexualitu pokládá za zvrácenost, kterou je třeba náležitě potrestat. Hlavní způsob řešení současné situace vidí v rozpoutání svaté rasové války a bílé revoluce, která má zlikvidovat liberalismus, humanismus, demokracii a komunismus a nastolit vládu árijců sjednocených pod pevnou rukou vůdce. Ovšem, raději než politiku mají spíše chlapácké večírky a společné průvody městem. Nejoblíbenější potravou pravicového extremisty je pivo. A my si teď předvedeme malý experiment s tmavým pivem. Experiment zatím probíhá přesně podle našeho očekávání. A teď vyzkoušíme experiment se světlým pivem. Neonacistů je několik druhů, přičemž někteří používají důmyslné ochranné zbarvení, takže na první pohled mohou vypadat jako docela obyčejní lidé. Mezi neonacisty existuje relativně úzká skupinka vůdců, respektive ideologů, pro nich jsou otázky politického charakteru naprosto zásadní. Přitom se ale na veřejnosti snaží vystupovat tak, aby je z neonacismu nikdo nemohl obvinit. A opět vyzkoušíme tmavé pivo.
Jedinec vyvolává dojem, že žádný neonacismus neexistuje a že to všechno je pouze spiknutí politiků a médií. Vidíte? Žádná reakce. A teď vyzkoušíme reakci na pivo světlé. Tak. Tak. Výborně. Tak. A teď se podíváme na neofašistu. Termíny neofašista a neonacista sice znějí trochu podobně, ale jisté rozdíly bychom vypozorovat mohli. Hlavním krédem neofašisty je zdravý, silný a jednotný národ ve vlastním silném a nezávislém státu. A tady je první rozdíl. Neonacista totiž nad svůj národ povyšuje správný rasový původ. Neofašista navíc svým chováním se tak ostře nevymezuje od zbytku společnosti jako neonacista. Jinak mají oba tyto druhy spoustu společného, hlavně spoustu společných nepřátel. Komunisty, imigranty, narkomany, židy, cikány, anarchisty, humanisty, nadnárodní korporace a spoustu dalších. Výborně. Tak pojď. Dalším exemplářem v tomto pavilonu je reakční populista. Začneme rovnou světlým pivem. Vidíte? Tady tento druh návnady naprosto nezabírá. K tomu, aby populista vylezl ze svého brlohu, totiž potřebuje posluchače. Jedna, jedna, dvě. Na, hodný. Reakční populisté se často pohybují na hranici legálnosti, což jim přináší zájem médií a potenciálních voličů. Nemají rádi, když jsou označováni za extrémisty, a proto se také vyhýbají otevřenému rasismu. Sami sebe označují za nacionalisty a neofašismus a neonacismus otevřeně kritizují, i když s oběma těmito skupinami často neveřejně spolupracují.
A nakonec tu máme jednoho speciálního chovance, který vyniká výjimečnou agresivitou. Chuligáni představují menšinu fotbalových fanoušků, která vyhledává násilné střety. Jejich členové se často rekrutují z řad skinheads, ale obecně nelze považovat za politickou skupinu. Jejich aktivity se většinou motají kolem fotbalového násilí. Ne! Ale měli byste být před nimi obezřetní i mimo fotbalové stadiony. No to snad. Chyťte ho! Skandál. Ve Vupexu jsme mohli vidět základní druhy reprezentantů pravicových extrémistů. Ale podobné názory mohou ve svých hlavách nosit i lidé docela obyčejní, jako jste vy a nebo já. Vy si myslíte, že jsem to od nich chytil, ale tak to není. Já nenosím tyto znaky proto, abych reprezentoval ideologii, kterou představuji. Je to památka na to, když američtí váleční veteráni se vraceli z války a zakládali první americké motorkářské kluby a své bundy potom zdobili válečnými trofejemi, které ukořistili německým nacistům. Tak. Nám, motorkářům, je úplně fuk, jestli je pivo tmavý nebo světlý. Hlavně pro Boha musí být vychlazený. Nebudeme ho trápit. Neonacisté, neofašisté a radikální kokotisté. Tak, stop. Jedu. Co? Jak jsi zvládnul? Dobrý, ticho. Jeden to kvůli zvuku. Díky. A nedívej se do té kamery, prosím to. Dobře, ale zdržím to. Ne, mi jde pořád. Ticho. Mohl bych začít hrát.